Ahoj děti, podíváme se na kapitolu 0 až 20b, strana 5, cvičení 1. Přečteme si zadání. Přečti, napiš prázdná a plná kolečka, prohlížej a odpovídej. Přečteme si zadání slovní úlohy. Karel koupil šest košíků třešní a jeden košík jahod. Iva koupila 16 košíků třešní a jeden košík jahod. Kolik košíků ovoce koupil Karel a kolik košíků ovoce koupila Iva? Přečetli jsme, prohlédneme si znázornění. Karel 6 košíků třešní, 1, 2, 3, 4, 5, 6, to je zde, prázdnými kolečky, a 1 košík jahod. Jedno plné kolečko. 6 plus 1 rovná se 7, takže na otázku odpovídám. Karel koupil 7 košíků ovoce. Iva koupila 16 košíků třešní. Takže to je těch 6, to je stejně. A ještě 10 k tomu. Takže dohromady to je 16. A ještě koupila ten jeden košíček jahod. Tak, kolik dohromady? 16 plus 1 rovná se 17. Odpovídám. Iva koupila 17 košíků ovoce, ale tady je něco zajímavého. Vidím, že tohle to je v obou příkladech stejné 6 plus 1. A tady jsem přidal desítku. Tady ji mám také, takže to už není 6 ale 16 a výsledek už není 7 ale 17. Když jsem přidal desítku do příkladu, tak uh, mi přibyla desítka i ve výsledku. Čili by se to dalo použít třeba 14 plus 2. Já vím, že 4 plus 2 je 6, čili když tam přidám desítku, 14 plus 2 rovná se 16. Velice zajímavé, určitě si to budu pamatovat.